Nazdár! Tady zase neděle. Celý týden jsem nejezdil, že nebyl čas. To hodně tenhle týden už bylo. Bylo to krásně, ale to by se jezdilo jak hovado. Dneska úplně taky bombově. Sorry, jedu pozdě. Co? Mám to tankováno. Jo, mám benzín. Tak jo. Jsem zvědavý, jak bude držet ten předek. To je pěkně stará guma. A dneska není ani mráček. Ani mráček na obloze. No, vem to do lesa trošku. Tady aspoň nefouká, takže se dá kecat. No a dneska máme neděli, jedeme zase na Blin tadyhle někde podívat se na hory a je úplně bombový počasí, ale to bude asi průset taky s lidma. Vyrazej zase na houby, vole, a užít si poslední hezký den. A já jsem krapě nasraný, protože měla teďka v pátek měla vyjít GoPro 8. Já jsem si ji předobjednal, se na to těšil. To by bralo úplně jinak už nějaký záběry. No, no, když... Nebyl jsi traktorem, viděl jsi to? Kde? V tom lese. Neviděl. Stáli já. Houby. 15 metrů od nich, ty vole. Houby. No, jasně. Já jsem si jich vůbec nevšim. Je tam traktor mezi stromama, a asi tam páralý dřevo. Aha. Jo, to je zasypaný listím, no tak paráda, to zase není vidět, co tam je, že jo? A, ty krávo díra, metrová, no. A, no, tak dneska to zase bude. To zase jdem na tlamu. Já jsem si blbec nevzal lokty, vole, no, tak to jsem chytrák vlastně, že jo, nemám lokty. Je o hodinu čas, že jo? Teďka o to dřív bude tma, že jo? Dneska už se to posunulo? Jasný. A jo, vlastně. Po tom týdnu, vole, co jsem zase na tom neseděl, to je strašný. Chtělo by to jezdit častěji, no prostě, ale jako tak teď v týdnu fakt nebyl čas. Při mě zase spadly brýle. A je to takový divoký, no, než se na tom člověk zase rozhejbe. To je vždycky tak půl hodiny minimálně. Tam to neprojedem. Tam je ohradník. Kurva. Piči. Mě to chcíplo zas. Blbec. Tady chodí prasata. Půjdem se jít dolů. Na to vám chcípnu motor, na to se musíte podívat. Milda si chce dát do těla zase. Že ty si vždycky vybereš takovou cestu, ty. To nepochopíte, kolik je stupňů, ono je snad tyhle 24 nebo něco takovýho. A to je jako, to je konec října. Pojď. Pole potom. Je jasno. Když jsem se to bořilo, tak to začalo zaschrchlat. Kecáš. Já ti říkám, že to je zaschycený ten hajzo. Fakt. 100%. Ten snímač otáček, no, jo? No, pak jak už jsme teďka zase jeli normálně, tak můžeš je dorazit, to nevadí, ale... Že tady ta bouda nebyla. Že jo? Tady postavili nějako nově asi.
skály. Cože? Hele, bacha na ty skály, na tom by to bolelo. Pojeď spíš tadyhle šikmo. No já už vidím, jak letíš. No abych vám to dořekl, tak jsem objednal GoPro 8. Chvilku se, protože já už jsem chtěl kupovat, minulý rok jsem chtěl kupovat 7, ale jak jsem se k tomu neměl pořád, a pak jsem koukal, že má vycházet osmička, tak už jsem se na to vyprd. A ta osmička mě docela, píči, docela překvapila. No a jsem v prdeli, vole. Co to všechno má za ty nový featury? Mně se líbí, že to nepotřebuje pouzdro. Ten, jakoby ten frame. A další věc je ta stabilizace videa. To je o dost lepší, což se nám na enduro bude hodit. Ale Milda, kudy jsi říkal, že to půjde? No. Tady to někde nepůjde. To ne. Tak jedeme zpátky, tak jedeme nebo jedeme. Zkusíme vejš ještě o další kopec dál. To kurva. No jo, no to je přesně ono, tady na tom nesedíš a a je to prostě. Ten nádhera prostě. Mě strašně baví objevovat tady ty nové cestičky, protože mě by zajímalo, kdo to tady kdy postavil. Prostě to jsou cesty ve Strání. A nevím, jestli tenkrát, tak tady nebyly prostě silnice, jestli to využívali jako standardní prostě komunikaci, nebo ty krávo. Ale já mám za to, že jo, no. Že stejně musíme zpátky. Musíme zpátky, protože tahle dolů nevede. No, už to bude. Už to bude dobrý. Tahle už aspoň konečně někam vede, to jsem si jistý. To už jsem jednou našel. Si sledujte tu nádheru. Tohle v Praze nemáte, proto bych nechtěl bydlet ve městě. Tady jsme ještě nikdy nejeli. Vždycky jsme jeli nahoru nebo dolů, ale tudy jsme to ještě nikdy nebrali. Tak jsem zvědavý, kam to vede. Jede! Bylo to použité trapák? To už nebude trapákem, Mildo, to už bude rukama. Tady to ani není kudy vůbec, vole. Co, jedem dál? Tak kudy. Je úplně ta nejhorší cesta, která tady je. No ten si zase vybral cestu. Tak široký řidička nevejde se tam. Jsi tam odložil, jo? Ne. Já si myslím, že stejně pojedem nahoru. Že to tady neprojedem. Že stejně to zase budem dloubat Dloubat nahoru. Objevování nových cestiček. Tady ti říkám, že tady minimálně 20 let nikdo našel, to mě neříkej prostě. Jo, tak to mě zajímá, kam to vede, protože ono to furt vypadá, že to někam vede. Tady je docela zima teda. Tyba, řekni mě, kde to jsme teďka. Já taky nevím. No, ale hlavní vede tamhle za tím kopcem. To za kopcem, to je jasné. No, ale tohle to bude krpát jak prase dolů.
No tam bude, no. Ale já bych to zkusil, kudy to tady povede. Však jedem, zkusme to. Mně se to líbí jak svině teda. Tam už to asi nevede, ne? To ne, no. Jako tak tady to musí být dobrá bomba, jako tak tady vás rozhodně asi nikdo nahánět nebude. Protože tohle je v údolí mezi vlastně dvouma kopcema. Na to je šílený. Tohle to. Nikdo nikde, tyjo, prostě. Já to objedu. Kurva. Co? Co? Tam bude. Nevím, mě to zajímá. Ale... Ty, abych to neriskoval, uchu. To vydrápem bych se nahoru, no to není zase tak. Ty vole, ono se to zdá. Vím, ono v tom bordelu, to vidíš, že tady to je rovina, normálně si nerozjedeš. Vím, no. Ale hlavně víš, co se bojím, že dole už se nedostaneme přes řeku. Protože tam je to kopanec, řeka je takhle dole a tam musíš nahoru. A tam jsou i betonové kory, to je po jednom úseku, to je fakt. Aby jsme ještě nejeli, vole, pro kurty a netahali motorky na kurtách nahoru. Jo, tamhle si se dostaneme tamhle a třeba tam narazíme na nějakou cestu. A tam se dá, tamhle dole je cesta, tam by se mělo dát se takhle. Kašpar mě říkal, jak to odhalil tenkrát. Nějaký ferapy tady. No tady bych hlavně nechtěl sledět s motorkou. Protože stejně tam jakoby jedeme, tak se stavíme tam. Mám hezký stojánek, co? Takhle ho ukopneš a jedeš. No, na skálách moc neumíme jezdit, no. Na skalách ještě natrénováno nemáme. Jsou zase stromky do píči. A je to prudký. To taky vypadá jako cestička. Tak to musíme prozkoumat. Sjel mu brýle. Už si to pak mlátí do očí. Máme to půjde vyjet. Jo. To zkusíme. Jedu, vole, to hodím držku ve vodě. To jo, no. Já bych ji takhle bokem stáhnul. No, tak jo. Já mi to jsou zase sešupy. Co? Dobrý. Jo, dobrý. Ale je tady dost vody. Ne,
jsem se koupal. Ty vole. Jo, aspoň jsem ji umyl. Co pak? Tak nic, no. Krávo, dvoumetrová tráva tady. Třeba tak tenhle krpál jsme si jížděli dolů takhle. Tak to je masakr. No to normálně nenajdeš, ani to v mapách nikde není prostě. Tyhle ty cesty, to je šílené. Jsme to jde zkoušeli, viď? No. Tady. Zkusíme zase tadyhle někde úplně na blind, jakoby projet směrem domů. Protože včera se posunul čas. Zase na ten skurvený zimní. A už bude tma za chviličku, no. Se nedá se svít. Taky už by tam mohli nechat ten letní do prdela. Se to nemění. Já se potřebuji vycát. Tak už mě podržím. Ale ten je tam na druhou stranu. Tady tam je na tom kopci. Popadaný z ty stromy všude. Já jsem to věděl. Cože? Já mám přehráto. Fakt? Aha. No, ona jak se nejede. A tu vodu jsi tam dolil? Dolil, no. Jo? Minerálku. No.
Tady už to vypadá líp. Tak jeď. Vždycky člověk takový trošku ztracený, protože vůbec neví, kde to vyjede, ale ono hlavně to taky kolikrát nikde nevyjede, ono to prostě skončí. Já mám takový tušení, že dole je ten potok. A tam asi dneska ne, viď? Ten potok, ten byl super, tyvo, to jsme jeli v zimě. To vám sem tady můžu hodit klidně video. To jsme jeli třeba, nevím, fakt hodinu, jenom v tom potoku. Tady už aspoň není žádný listí konečně, zase trošku jehličnatý les aspoň. To víš, že to projedem, ale jde o to, jak daleko, že jo, zase. Zase budu muset se vrátit zpátky, to říkám. Zpátky. To vždycky vypadá jako krásná cesta, ty vole, že to povede uchlíkám, ono to klasicky nikam nevede. To máme tady nádherný západ slunce. Tam někdo běžel, vole, a zastavil se. Tady jsme byli taky v zimě se čtyřkolkářema vlastně. Tady to bylo dobrý peklo. Tady bylo tak, ty vole, 50 čísel sněhu, já jsem tady, ty vole, ještě na husaru vlastně jsem se tady trápil, ty vole. To bylo dobrý peklo. Já mám vybitý GoPro, takže já už vám to asi moc neřeknu. Ale už jedeme zpátky domů. Někudy tady.